vyšší a díci, dílo vyšší a sečí. Zhruba 30 družstev mladších a starších žáků se před poslední červnovou neděli sjela do Velkých Bílovic, aby se zde zúčastnila soutěže mladých hasičů v požárním útoku. Jak nám prozradil starosta místních hasičů Svatoslav Bednařík, zájem o hasičský sport mezi místní mládeží stále roste. O jeho oblibě svědčila také atmosféra soutěžního dne, který si všichni zúčastnění náramně užívali. Pořádáme každoročně tu soutěž, děti vlastně přijedou, přivezou si vlastní vybavení, všechno vlastně je tu, akorát ta základna s tou kádí, se kterou vlastně berou pak tu vodu, dodáme my jako pořadatelé. To mladší a starší, vlastně úplně od malých dětí po určitý věk a pak se to vlastně dělí a pokračuje to až do těch 15 let, kdy dovrší a odchází dál pokračovat nebo končí, záleží na nich. Kolik je tady vlastně dneska týmu? Mělo by být 14 mladších a 15 starších, tuším, že tam nějak to je. Kolem 31 dohromady družstev, které budou závodit. Jakým způsobem probíhá to hodnocení? Prvá je vlastně čas, který je 5 minut nastavený, samozřejmě pokud stihnou dřív, můžou startovat dřív, připraví se na start. Za během těch 5 minut si musí nachystat tu základnu, kde jsou vlastně hadice, savice, to je to zařízení, které bere tu vodu do toho stroje, který to pak vytláčí dál. A jak se nachystají, vybíhají za těch 5 minut vlastně, říkám, pokud stihnou dřív. A úkolem je sestřelit vlastně terče, které signalizují červeným světýlkem a zastaví časomíru. Musí se trefit vlastně do úzkého průměru a sestřelit taký válec, který pak stopne čas. Výborně, to byl platný pokus na Petrovice A s časem 20:15. Okresní sdružení hasičů pořádá vždy dvě postupové soutěže ročně, přičemž během roku se mladí sportovci mohou zúčastnit také soutěží, které pořádají jednotlivé hasičské sbory, jako například ve Velkých Bílovicích. Cílem je, aby si děti zaběhali, zazávodili a hlavně si to užili. Jak na to máte odezvy? Já myslím, že když se podíváme kolem sebe, tak pozitivní. Většinou, když nesnělže nějaká technika, tak já musím vyzvihnout a poděkovat hlavně teda i klukům, co se týká z výjezdové jednotky nebo vyloženě ze sboru, bez který by to samozřejmě nešlo tady, to není to jenom na mě nebo na vedoucí a holkám, který vlastně to vedeme společně, není to jenom jako já, moje osoba, ale je nás tady víc a je to prostě týmová práce a když to funguje, tak je to perfektní a doufám, že to perfektní bude i letos. Stává se, že se z mladých hasičů stávají potom dospělí hasiči? Ano, stává se to, v Velkých Bílovicích máme 3 profesionály dokonce. V mládí byli jako základně Velké Bílovice, pak byli v dospělých, pak šli na kurz a stali se z nich profesionální hasiči, který slouží ve stanici Břeclav. Jaký je vlastně zájem mezi dětmi o tady tuto činnost? Naše základna má 30 dětí, jako z toho je polovička mladších a polovička už je jako odrostlejších od té 6. třídy. Máte zkušenosti, že ten zájem spíš roste nebo je pořád stejný? Když to vezmu zpátky jako roky nebo tak jako třeba 22, 21 nebo to, tak ta základna se zvětšuje, narůstá jako. Takže ten zájem je. A jak? Zájem je, ano, veliký bych řekl. Místní mladí hasiči v sezóně trénují 2x týdně a po jejím skončení se jejich režim mění. Potom vlastně, když skončí sezóna, tak jsou v tělocvičně a nebo se uzlování začíná vždycky a tak jako postupně se zdokonalují i v hasičárně jako ve zbrojnici. A účastní se často tady těchto soutěží? Pravidelně se účastníme každý rok soutěží na okresních, vlastně i domácí všechno. Holky, já se vás zeptám, co vás vlastně inspirovalo k tomu, abyste se připojili k hasičskému sboru? No, tak já jsem prvně začala mít ráda hasiče a potom nějak jsem zjistila, že je hasičský sport, tak jsem začala chodit. Mě k sportu dovedla maminka skrz to, že já jsem vlastně bydlela předtím ve Mnorovech a tak jsem se přestěhovala sem a mamka jakože mohla bych si začít něco dělat, takže ona mě do tomu dovedla a byla jako taky moje jako hlavní motivace, abych jako to někam dotáhla a neskončila se sportem a taky můj tým, takže moc jim děkuji.
Mě k tomu dovedla tady kamarádka, když vlastně jsme se začali bavit ve škole a ona jezdívala vlastně každé pátky na hasičku, tak jsem začala chodit s ní a začala mě tak bavit, tak chodím. A jak dlouho už jste součástí hasičského sboru? 3-4 roky. Já už jsem nějak 8-9 let. Já teprve rok, já jsem to nově. Já se vás zeptám, jak často trénujete a co je třeba nejtěžší příprava tady na tuhle soutěž, vlastně na ten požární útok? Asi ta základna nachystat a naučit se dobře běhat a poslouchat a jako postřehy. Já se ještě zeptám, jak často trénujete? Trénujeme jedenkrát nebo dvakrát týdně, ale řekla bych sama, že to nejtěžší je to nevzdát hlavně, protože tady jakože hodně i ti jako, nemám jakože jim to za zlé, že nám prostě jakože říkají, co mám udělat lépe, takže jako hlavně jako poslechnout a nevzdát to. Jak je důležitá týmová spolupráce při tomhle sportu? Za mě určitě hlavně se podporovat, jak říkala tady kamarádka, takže asi se podporovat hlavně. To je pro reportáž ze soutěže mladých hasičů ve Velkých Bílovicích vše. Den plný nadšení a týmového ducha přinesl skvělé výkony a náš tým regionální televize jich všem zúčastněným moc gratuluje.